Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska máme tady mapu Brno-Líšeň, pojedeme noční linku N99 odsud z technologického parku do Líšně na Jírovou. Dneska nám společnost bude dělat autobus z Škoda Solaris Urbino 18, tudíž prodloužená kloubová verze, a máme to tady v repaintu dopravního podniku města Brna, konkrétně evidenční číslo 2661. Takže můžeme jít na to. Tak, my už máme za necelou minutku odjezd, tady bohužel na tom palubáku si nevšímejte tady toho podivného čísla toho odjezdu, máme odjezd 0 hodin 15 minut, takže si můžeme nastartovat autobus. Tak, zavřu dveře. Tak, zasnu si u sebe a rožnu v salonu. A můžeme, jo, ještě bych mohl takhle zařadit, jo. Tak, tady pomalu přes ty koleje. Jinak na technologickém parku končí šalinová linka 12, která jezdí z Komárova. Tak, my už tam máme odjezd, takže můžeme vyrazit, já si jenom všechno zkontroluji, všechno mám asi teda dobře. Tak, OK. Já si teda ještě radši za tu navigaci, protože je pravda, že ty noční linky bohužel teda úplně neznám. A tady máme špatně, tak, technické muzeum, bylo to špatně přehozený. Tady přejedeme do toho autobusového pruhu. A teoreticky můžu tady nechat nahoře zaplay ten text, tam máme aspoň aktuální to zpoždění. Bohužel prostě na tom palubáku mě to fakt nefunguje, nevím proč. Přitom to zpoždění je v té hře nahraný úplně normálně, takže netuším, co je za chybu. Tak, a oni ty nějaký zastávky jsou samozřejmě na znamení, ale bohužel já tady nemám přehled o tom, jaká zastávka je na znamení a jaká ne, takže... A myslím, že tam někdo chce nastupovat? Ne, nechce, OK. Takže budu nějak tak jako zastavovat jako skoro všude, no. Pojedeme samozřejmě i přes hlavní nádraží. Nevím, jak to tam úplně je udělaný s těma AI autobusama. Myslím si, že tam ale nejsou jako takový ty klasický brněnský rozjezdy, že se tam prostě za sebe zařadí několik autobusů a pak v jednu chvíli všichni vyjedou. To tak bohužel asi nebude. Ale třeba jo, necháme se prostě překvapit. Tak, na Červinkové nám tady někdo stojí. Jak jsem si tady uzamčel právě to levý křídlo, ať nám tady v noci ti vožralci nechodí do kabiny. Jinak dneska tak jako hůř vidíte na ten volant, na té kameře, ale schválně jsem zhasnul světla, aby to tolik jako nebylo do očí. Ta moje kamera, když právě jedeme dneska noční linku, takže máme tmu. Tak, tady Skácelová. Opět někoho nabíráme. Jinak už jsem si konečně aspoň ty tlačítka na to otevírání dveří a aktivování a deaktivování poptávky jsem si dal konečně na ten Stream Deck. Teoreticky bych tam mohl doplnit ještě jako start motoru a tak dále, ale na to jsem se zatím vykašlal. Dobrovského.
Jak jsem zapomněl zmínit, tahle linka má jízdní dobu 40 minut, aspoň podle toho, jak je to tady ve hře, takže to taky bude docela masakr dneska. Dneska to bude taky delší video, ale myslím si, že to je zajímavost si takhle projet noční Brno. A hlavně pojedeme taky přes části města, do kterých se normálně těma denníma linkama autobusujíma, které teďka aktuálně jsou ve hře, tak se tam nedostaneme. Jo, to je právě třeba to hlavní nádraží. Takže na to hlavní nádraží se docela těším. Já už jsem se teda byl na něho dívat, ale nějak tak jsem to tam prošmejdil, ale jako je pěkný, ale samozřejmě není to úplně zas tak reálný, jo. Ale jsem rád, že tady vůbec nějaký hlavní nádraží je, no. Tak já budu asi takhle zajíždět dál za ten označník, ať můžu všechno hezky pohodlně ovládat jenom přes tu poptávku. Tak, ale teda to hučení mě úplně... Tak, vypneme si to. Máme 17 stupňů v autobuse, to si myslím, že je úplně krásný. Klusáčková. Tady jsme v městské části Brno-Žabovřesky. A teďka už tady zprava se k nám připojuje právě linka, trolejbusová linka 34 a 36, která jede právě tou Klusáčkovou, tady projíždí Klusáčkou a jede dál až na Českou. My na Českou taky jedeme, ale pojedeme po trase linky Šalinové linky 12. Tak sice bychom mohli jet tady po těch kolejích, ale nechci, aby to bylo takový rozbombardovaný, takže ono je to docela takový rozbitý ty koleje. Tak radši pojedeme tady. Stejně ty trolejbusy taky jezdí tady právě po normálním jízdním pruhu. Tak. Rovně právě pokračují ty trolejbusy a my tady jedeme společně s linkou 12 takhle doprava a tady je zastávka Nerudova. Jak jsem si tady nabindoval, ještě ukážu i tlačítko na zadní dveře. To znamená, že se mě na tom Stream Decku spustí multiakce, která zmačkne víc tlačítek nebo víc kláves za sebou. Takže otevřu zadní dveře jedním stisknutím, to je jako dobrý. Tak, doufám, že tady nebudeme čekat dlouho. A dobrý, tak to docela vyšlo. Jinak ulicí rovně bychom jeli na Mendlák. A tady vlastně, tady křižujeme linky 25 a 26. Tak já se jenom teda hodím do toho buspruhu, protože tady máme zastávku společnou s Šalinou.
Tady jsme na klasickém konečňáku. Teď nevím, jestli tam borec ještě nastupuje. No, oni prostě nenastupují těma předníma dveřma, no, je to škoda. Teda zadníma dveřma. To prostě bohužel asi v OMSI nejde udělat. A ještě teda zastavím na Grohové, já už jsem myslel, že už jedeme až na Českou, ale ještě máme Grohovku. To je paráda, takhle rychle odbavovat ty zastávky. Je pravda, že tady je fakt krátká jízdní doba mezi těma zastávkama teďka. Tak a tady jdeme na Českou. Tady se budeme nejspíš teda pořád držet v tom... Na těch kolejích. Tady by mě taky zajímalo, jestli se... nám rozsvítí čočky a nebo nás to pustí, no vlastně semafor je tady jenom doleva, takže by se nám měly rožnout čočky na volno, rovně. No jasně, ono je to spojený tady právě s tím semaforem doleva. A myslím si, že v reálu tady není semafor jako na odbočení doleva, že tam není ta šipka, ale je tam normálně zelená. Tím pádem vám vzniká povinnost dát vlastně šalině, která jede rovně, tak přednost, že jo. Česká vypadá docela dobře. To jsem byl překvapený, když jsem uviděl. Že Česká je tady jako fakt relativně pěkně zpracovaná. Tady máme zelenou, krásně, to jsme úplně perfektně stihli. Tady kolem červeňáků. Tady se teoreticky zase můžeme držet v tom autobusovém pruhu, protože co jsem si všiml, tak prostě ti řidiči na nočních linkách tady prostě jezdijou po těch kolejích. Takže jako vlastně proč ne? Můžeme tomu aj maličko přidat, protože co musím teda říct, tak ti řidiči určitě nejezdí 50, tady hlavně po téhle ulici. Ti jezdí víc jak 50. Jo, tady už nám mají blikají semafory, takže dobrý. Tam dolů by k Mendláku odbočovaly linky šaliny 5 a 6. Tak, tady se dám normálně do pruhu. Jak tady máme po levé straně Petrov. Hlavní nádraží. Petrov je tady hůř zpracovaný, je to takový jakože 2D lomeno 3D model. Jo, vlastně z té přední strany má jenom 2D texturu. Ale jako takhle z dálky to vypadá relativně dobře. Tak, my se tady dáme doleva, vlastně tady je odbočovací pruh a i pro auta doleva na kolejích. Tak, ale
My pojedeme tady normálně po tom jízdním pruhu. Teď nám tam kolega docela urval zadek toho autobusu, jak tak vidím. Tak a na koleje se dáme až v tuhle chvíli. Tak, my jsme 99, takže tady na tomhle nástupišti máme zastávku a máme tady minutku do odjezdu, takže úplná paráda. Tak, já tady otevřu takhle manuálně všechny dveře. Jo, no, tak kolega... Kolega nás docela sestřelil. Nic, já tady jako stlumím světla, to se tady dělá. Vyřadím na neutrál. A vypnu na tu chvilku aj motor. Tak, my se tady můžeme ještě podívat. Se můžeme podívat takhle tady po okolí. Jo, takže to nádraží tady vypadá takhle. Tady jsou, že jo, nástupiště. Máme tady na panelech i ten odjezd. Jo jo, máme no. Už nám to tam bliká, máme za chviličku odjezd. Je pravda, že já jsem ani ten motor vypínat nemusel. Tak, ale chvilku aspoň budeme ještě větrat. Fakt za chviličku máme odjezd. Jo, oni ten motor tady vypínají, když samozřejmě tady nějakou dobu jako čekají no. Tak, už máme hezky půl jedné v noci, takže můžeme zavírat dveře. A jo, sorry. Jsem myslel, že se mě nezavíraj. Jsem teda popravdě myslel, že 99 jezdí doprava. Ale jezdí doleva, takže OK. Tak, krásně na maliňák. Jo, tady jedeme na zastávku linky 2. Parádička. Ale jo, je to fakt jako pohodička, je to prostě tady tu noční linku. A tohle je totiž snad jediná noční linka, která je tady jako v plné délce, protože ono v reálu fakt tady ta 99 jezdí z toho technoparku až na tu Jírovcovu. Tady nám teda nevyšel semafor, tak to bude maličký zpoždění. Teďka jedeme tady přes ulici Cejl, pojedeme. Takže tam se moc nezdržovat. A nevím, jak dlouho tady budeme čekat na ten semafor, ale vzhledem k tomu, že už tady mají červenou na přechodu, tak asi ne moc dlouho. A tam nějaký nenačtený textury na autobusu, to vždycky rád vidím. To vždycky jsem úplně klidnej, že mě za chvilku nepadne třeba celý OMSI. Tak a už maličko musíme teďka pohnout kostrou, protože máme lehce zpoždění. No, 60 to tady hnát nebudu, ale těch 50 dodržovat všude budu.
Jsme viděli, jestli paní nastupuje nebo ne. Tak asi zůstaneme v tom buspruhu. Já se teda podívám ještě, jak jsme vlastně teďka daleko. Kernerova, Tkalcovská. OK, jedeme ještě i přes tu Novolíšeňskou. No ještě nás čeká jako docela dlouhá jízda. No nebo dlouhá, jak se to vezme, no. My tady valíme pořád plnou rychlostí. Takže zas tak dlouhý to nebude. Tak, tady zpomalit. Tkalcovská. Jsem trošku přepískl, nevadí. Ale rozjezdy na hlavním nádraží fakt jako miluju. To je vždycky tak pěkná podívaná. Jak prostě všichni hledají ten svůj autobus, že jo, teď přebíhají ze strany na stranu a pak ho tak konečně najdou a ty autobusy se pak všechny rozjedou. Je to super. Tak jsem ten semafor teda stihl, no. Tady se myslím budeme stejně řadit na ty koleje zase zpátky za chvíli. Ale zatím tady zůstanu. Však co, žádný zaparkovaný auta tady nikde nejsou, tak to je jedno. Tak, nenarazit tady do té značky. Tak, vojenská nemocnice, sice tady není navigace, ale to bude nejspíš tady, ta zastávka, jasně. Tak, nikdo nevystupuje, můžeme valit. Kolik máme vlastně lidí v tom autobusu? No nic moc teda. Normálně by ten rozjezd byl samozřejmě plnější. To jako trošku ženu, ale to nevadí. Mají se všichni držet, jo. No ale stejně, docela to hrnu, ale pořád mám jako 1,5 minuty zpoždění, jo, takže. Docela hustý. Stará osada. Tak, my jdem teda přes starou osadu, akorát mě zajímá, jestli budem na ňu přímo najíždět. Stejně se asi tady. Máme teda na semaforu stůj. Nechápu proč, jako by tady byl takhle v noci velký provoz, že jo? Jo, to je ta preference MHD, o které všichni furt mluví, jo? Ty jo, stejně přemýšlím, že teďka udělám lehkej střih, až dojedeme na zastávku a že vám rožnu ve finále to světlo, protože už teďka fakt nic nevíte, pomalu se fakt stmívá teďka, v době co natáčím to video. Takže vám asi rožnu. Tak jasně, autobus jedou rovně, to jo, tady stejně myslím je travnatá plocha. No minimálně v realitě tam je.
Tak, jsme na staré osadě, já teda jenom rožnu světlo, ať něco na té kameře vidíte a můžeme vyrazit. Tak, já jsem zpátky, sice teď je to fakt takový hodně výrazný ta kamera, ale lepší asi než když tam vůbec nic neuvidíte, že jo. Já jsem si chtěl pořídit nějaký světlo, nějaký ring light za sebe, že bych fakt jako ty videa natáčel klidně se zhasnutým takhle celkovým světlem a jenom to hezky osvětlovalo ten volant. A už jako jeden sice mám ten ring light, jenže nemám k němu stativ. Takže to ještě musím nějak vymyslet, ale každopádně, tady jsem měl využít ten pruh, to je jedno. Ale je to fakt dobrá věc, no, ještě to nějak vymyslím a myslím si, že to bude pak vypadat daleko líp, než když mám takhle rožlý prostě světlo tady v pokoju. Tak, 99, kam jedeme, určitě na vrch. Tady je docela prudký odbočení teda. Ale co odbočení, hlavně to stoupání, no. Zastávku údolíček neobsluhujem. Tady máme 60, tak toho trošku využijem. Jestli se teda vůbec na tu 60 rozjedu. Protože ta vlčnovská je podle mě docela za chviličku. Tak, zastávka Vlčnovská. Tyjo, fakt na každé zastávce chce zatím někdo vystoupit nebo nastoupit, to je hrozný. Ještě ani jednu zastávku jsem nepřejel. Mám pocit. Tak, tady už 60 není, takže trošku zpomalím. Zastávka Prušánecká. A tam ještě. Tam ještě vystupovali, ale už asi, no ještě to zkusím takhle otevřít ty zadní dveře. Dobrý, nikoho jsem asi neskřípnul, tak je to dobrý. Jinak jak jsem viděl na stránce OMS Repainty, kde mám tady ten svůj repaint ke stažení. Ano, je to můj repaint. Já se tím tak jako trošku chlubím, protože se prej docela povedl. Má tam jako docela dost pěkný hodnocení na právě Marvyho stránce OMS Repainty, takže za to jsem fakt rád. Jsem rád, že se líbí. Zatím nějaký další jako úplně neplánuju vytvořit, ale třeba se k tomu zase někdy dostanu. Ono je to docela časově náročný. Když to člověk neumí, že jo, tak prostě to hold trošku trvá. Ale zase pak jako člověk porozumí tomu autobusu, jo, já teďka, kdybych vytvářel nějaký repaint, tak přesně vím kam šáhnout, jako je to fakt super. Jak právě jsem viděl, ono tady to uzamykání toho levého křídla, těch předních dveří, tak se jako moc brně nepoužívá, není jako k tomu žádný nějaký pádný důvod, ale na nočních linkách to docela potkávám, když občas jedu nějakým rozjezdem, tak to potkávám, že si jako řidiči zamknou prostě to levé křídlo,
asi to prostě... Válavské náměstí. Asi to je... kvůli nějaké bezpečnosti, jako ono je to jedno, protože nějaký ten Vožungr by klidně tady přišel těma... tím pravým křídlem, že jo, ale... asi se tak řidiči potom cítí trošku bezpečnější. Tak, zpoždění nějaký 2 minuty. Teďka tady trošku je série zastávek, který jako budeme obsluhovat docela dost, ale teďka vidím, že tady nikdo nechtěl nastupovat ani vystupovat, tak jsem tady zastavovat vůbec nemusel na té Mudněnické. Co se dá dělat? To bych se měl naučit, no, když jedu. Protože ta Mutinská určitě byla jako na znamení. Jak říkám, některé zastávky i v nočních linkách v Brně na znamení nejsou, ale tady tyhle jako Bořetická, Bzenecká, Mutinická, tak tohle určitě bude jako na znamení 100%. Tak, můžeme zavírat. A je to super, protože člověk si prostě takhle hezky projede celou tu mapku. Přímo tahle linka je jako fakt taková dokonalá. No. Hlavně se mně líbí, že samozřejmě je tady to hlavní nádraží, protože kdyby to bylo ty linky jenom v nějaké zkrácené podobě, tak by to bylo na nic, protože prostě to hlavní nádraží je pro noční autobusy v Brně klíčový. Tak a teď nevím, jestli jedem doprava nebo doleva, teda rovně nebo doprava, já jedeme rovně. Ale no tak. Tyjo, takhle nám to nevinde, tak to je teda. Jak teďka jsem viděl, že Marvy vydal nový video se Škodou 27TR. A teda musím říct, že jako strašně pěkný model. Ale samozřejmě nemá tolik funkcí, jak třeba tady tenhle Solaris. A jel vlastně tu linku 25, jo. Takže jako super. Tu trolejbusovou linku tady na téhle mapě. Vlastně prozkoumal tam nový mendlák. Což já teda nějaký video bych chtěl taky udělat. Ne s tím trolejbusem, protože zase nechci úplně kopírovat to Marvyho video. Ale třeba bych jel druhý směr, než jel Marvy. Uvidíme ještě, no. Tady bych měl teda správnit levým pruhem, OK. Já jsem přemýšlel, že vezmu tady právě tenhle autobus na tu trolejbusovou linku, jo, jako že to je nějaká náhradní jízda za nějaký pokažený trolejbus. Ale když už tady mám 2 brněnský videa právě tady s tímhle mým repaintem, tady s tímhle Solarisem, tak furt s tím jezdním vozem nemůžu jezdit dokola. Tak. Ale uvidíme, no, třeba jo, třeba ho vezmu zase na tu linku 25. Spartákova.
Tak, tady jedeme docela dost do výrazného kopce. Ono celkově Brno je hrozně kopcovitý. Prakticky kamkoliv jedete, tak jedete přes nějaký kopec, takže... Takže tady se to jako pozná. Nezastavovat, když je sníh, nevyjedeš. Aha, dobrý vědět. Jako některé ty autobusy to mají udělané docela dobře, právě tu kontrolu trakce. Jestli tam jako s tím autobusem dá rozjet, ale je pravda, že s nějakýma modelama by se člověk tady do toho kopce jako fakt nerozjel. Protože já teď tady musím přidat plný plyn, aby se to vůbec rozjelo. A ten autobus i na suchu jako má co dělat, že jo. Jako trakce tam samozřejmě je tím, že je sucho, ale... Ale ten výkon, no, je potřeba. Tady zajímavost oproti jiným modelům do OMSI, tak ty tlačítka jak blikají, tak to znamená, když lidi právě navolí nějaký tlačítko, nějaký dveře jako na poptávku, tak se rozbliká to určitý tlačítko těch dveří. No a ono to bliká nezávazně na sobě, takže teď to vypadá jak takový ty dopravní, jak kdyby kužely ty svítící, co určují právě ten směr toho provozu, takže zajímavý. Tak, zastávka Rotreková. No a příští zastávka už je Jírova, Líšeň Jírova. Konečně jsme dojeli na našu konečnou zastávku. Teď mě zajímá, kde přesně budeme stát. Ale to se dozvím. Konečná tady, 99. OK, takže tu má jezdí je linka 98 noční. OK. Tak, a kde máme? Pauza N99, dobře. No ale měl bych je někde vyhodit, ne? Výstup. Nástup N90, OK, takže prostě vyhodím tady. Dobrá, no, tak jo. Tak, otevřu. Jo, vystupují tady takhle pěkně, OK, dobrý. Tak, tím pádem můžu vyřadit. Jenom se podívám, jestli nám tady nikdo nezůstal, jestli nám tady někdo nespí. Vypadá to, že ne. Takže můžeme vzadu zasnout. Hořnem si tady. Zapnu si jenom obrysovky. Zavřu ty zadní dveře. Tak, můžeme vypnout motor. A můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle brněnské video líbilo. Pokud ano, zanechte like. Odkaz na Repaint budete mít dole v popisku videa. Autobus je placený z Patreonu, to už asi víte z mých minulých videí, takže na to tam taky máte odkaz. A mapa Brno Líšeň je samozřejmě ke stažení volně, takže to vám také dám do popisku videa. Tak jo, takže ještě jednou děkuju moc a já se sama loučím a u dalšího videa zase zdarec.